Ale poslouchej, Tomášovi jsem dal. Dal jsem mu veškerý sponzorů. Co veškerý sponzoři poslali, tak jsem dal půlku. A šli si vymyslet, že mu dlužím 30 tisíc. Takže je pravdou, že trenérovi náleží 15% až 20% ze zisku. Ale jak mohlo být zisk, když jsem nedostal vůbec nic. Jo, takže tam jsem mu dal ze sponzorů, co posílali kluci, jsem mu dal dost a za tu dobu, co jsem mu dal, tak by mu nedal nikdo tolik peněz, co jsem mu dal já. Takže co by vlastně posílal lidi pro moji rodinu, pro mě, tak jsem obílal rodinu a dával jsem jak jemu. Tak, ať se pochlubí Polák, že si nechal sám poslat ještě z mých peněz, tam byly 10 tisíc na svůj účet, s kterými poslal, měl mi poslat nějakých 2,7. A to bylo to, co mi dlužil. A vám se k tomu vyjadřovat nebudu. My si to jednou vyřešíme spolu mezi sebou.